Tak o víkendu se koná Fair Play Cup a Bicanka, můžeš tuto akci přiblížit? Tak jsou to tradiční fotbalové akce vlastně Slávy, které pořádáme s celým týmem lidí, kteří pracují na mládeži. V sobotu je to 22. roční turné Fair Play Cup pod záštitou městské části klubu Fair Play. To samé vlastně pod touto záštitou se koná i v neděli Bicanka. To jsou tradiční dlouholeté turné, na které bych chtěl pozvat všechny slavistické příznivce, protože uvidí, myslím si, řadu krásných fotbalových akcí a hlavně díky tomu, že to je v hale, bude to na umělý trávě s mantinelama, tak si myslím, že k vidění bude i spousta branek. A kdo bude tuhle Slávě reprezentovat? Tak v sobotu na Fair Play Cupu to bude tým Jiřího Petroviče, ročník narození 2001, čili starší přípravka Slávě. A v neděli na Bicam Cupu to bude ročník 95, tedy tým U17, který vede trenér Daniel Abraham. V neděli v sobotu i v neděli jsou pro fanoušky připravené speciální akce. Tak je to tak, na sobotní podvečer jsme připravili pro všechny faninky a fanoušky, které přijdou na tyto turné, tak před Fair Play Cupem, před finálovým zápasem bude vystoupení majoretek a v neděli jsme připravili zápas osobností, který dává dohromady Daniel Šmíka. A kdo třeba, koho uvidíme ve slovenském dresu? Tak já doufám, že pozvání přijali a přijdou skutečně v neděli hráči jako Pavel Kuka, Martin Miller, Michal Petrouš, Daniel samozřejmě Šmejkal, Pavel Kuka určitě, takže si myslím, že k vidění uvidíme ve slavistickém dresu opět velké fotbalové osobnosti.